Tenhle projekt je windsurfingový projekt, jmenuje se Fortinoc.cz a je to o tom pokusit se o překonání rychlostní bariéry 40 knotů tady na přísečnici. Je to místo ideální na takový projekt, protože se sem normálně nikdo nedostane, protože to je vodní ochranný pásmo, takže díky podpoře Povodí Ohře, který to spravuje, tak jsem měl možnost si tady zajezdit. Teď na podzim, prakticky když se střídá nebo střídal teplý vzduch za studený, tak chodí většinou fronty ze západu, při kterých fouká nejlíp a právě i západní směr větru je tady na té nádrži nejlepší. Dneska se jezdilo špatně docela, protože ta předpověď byla daleko lepší, než to bylo ve skutečnosti. Je pravda, že občas bylo sluníčko, takže bylo tepleji. Vítr fouknul vlastně až teď pozdě odpoledne, když už padala tma, takže jsem to jenom zkusil, abych si trošku tu vodu obšla, odkud fouká, jak chodí porivy, takže dneska to nebylo asi o tom překonat tu rychlost. Prakticky mám dovolený ještě 3 pokusy, to znamená 3 dny a nejzazší termín mám 28.11., takže mám nějakých 24 dní zhruba, kdy budu moct zkoušet. Já samozřejmě si myslím, že 3 pokusy už asi nevyčerpám, ale minimálně 1, 2krát bych to chtěl zkusit, když bude fakt foukat, aby jsem to zkusil tu rychlost překonat.